Tohle stačí. Stačí. Nechci ho zbytečně. Paci ho, tak. A v klidu vence, máme čas. Jo, ano. Minuta. A pracuj dělej. Nevono. Připravuj to. Máš čas. A teď. Stop. Nechoj do boxe. Neho. Asi ho tam. Nevono, takhle to stačí. Hejbej se. Připravuj to rozvedák. Ne. Uvolněný. Hoď ty spoty. Hejbej se do předále. Přední zvedá. Venco, ne. Klidu, zálky. Máš čas. Máme 6. Minuta. Uvolni to. Uvolni to. A bam, pojď. Vedí ruce pápa. Má spojený údery. Pojď. A plaváky. Baba. A klidu. Hezky. Jedu pápa. Hejbej se. Stačí dost pěkně, jo? Jdi z místa. Tak, stačí. A na hlavu. Nevono. Klidu, Venco. Zase ten plaváček. Tak, nevono, to stačí. Uvolněný ty údery. A zase uvolnění. Tek. A hned. Takže dámy a pánové, to bylo rychlé. Máme tady po zápasování sedm. Nikola představit Lomodravolce. Vašek Pejsar, 30 let. A Tom Plzeň, Lukáš Kavrátil, Míra Petrovič, amatérský mistrovství v kickboxingu z roku a medialista mistrovství České republiky v profesionálním boxu a kickboxu, 36 zápasů, 26 nevítězství, 10 porážek. Franta Kinkal, trenér Lukáš Šeršeň z chomutovského týmu Šeršenský, vidí, takže je pustí nad ladem, zápasí pod promotérskou hlavičkou Young Games, město České republiky Masters z kickboxu 2013. Ceny bude předávat a poprosil bych do ringu pana Tibora Patoče, zástupce společnosti Hot Peppers, a jsou zase opět ty dámy, které nám tady chodí z čísly, jsou to ty hostesky, takže pan Tibor Patoč, zástupce společnosti Hot Peppers, bude předávat ceny pro vítěze a poraženého. A máme tady, dámy a pánové, v čase 2:59 první kole. Poprosím oba borci do středu a vás a Pejsary, Franta Kinkal, modrý roh do středu, červený roh střed. Máme tady vyhlášení, ceny bude předávat pan Tibor Patoč ze společnosti Hot Peppers, jeden z partnerů dnešního gala večera, a vítězem se stává v prvním kole 2:59 Václav Pejsar. Podtestu pro Frantu Kinkala.